Zdravím všechny tady Papalardo a vítejte u pokračování na tutoriál, jak postavit středověkou farmu. V minulém díle jsme si ukázali, jak postavit dům na farmě a v tom dnešním si ukážeme, jak postavit domy pro zvířata a taky jsem tady udělal pár vylepšení. To by bylo prozatím všechno a jdeme na to. Takže jako první si postavíme střed naší farmy a to bude studna. Takže vynecháme si 4 kostičky mezi studnou a baránkem. 1, 2, 3, 4. A na pátou si postavíme takhle do kolečka 4 cobblestony. Teď si najdeme v inventáři cobblestone plot a ještě kyblík s vodou. Kyblík vylejeme doprostřed a plotem takhle vyplníme všechny rohy. Nad vodou uděláme dřevěný oblouk a studna je taková jednoduchá, úplně hotová. Vezmeme si stone brick a začneme stavět příbytek vlastně pro krávy, prasata, cokoliv chcete, je tam ohrada. Takže vynecháme si 4 kostičky mezi tou studnou, 1, 2, 3, 4 a začneme stavět tu budovu. Takže postavíme si 4 stone bricky na každé straně. Takže jeden a jeden si mezi blok si jeden si tím vynecháme. 4. Teď si vezmeme 6 kostiček. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle. Vyplníme to až dozadu. A zase teďkon už jenom 5. Udělám to takovejhle. Prstenec. A vezmeme si dřevo, uděláme sloupky na každém rohu, v rohách uděláme 2 vysoký a uprostřed tam jeden, protože si tady uděláme takhle ještě vodorovně, dáme si to dřevo. Teď si vezmeme cobblestone tady vlastně nahoře, můžeme si to hned vyplnit plotem a po stranách si dáme ploty. Takhle, takhle doprostřed, vyplníme ještě cobblestone a to samý zopakujeme na druhé straně, takže tak, cobblestone a doprostřed si dáme ploty. Vzadu ta stěna bude bez žádných okýnek, takže si ji budeme muset nějak ozdobit, vezmeme si stone brick a dáme takovýhle ornament z toho. Nahoře si potom ještě dáme úplně nahoru okýnko. Můžeme začít se střechou, ta je celkem složitější a je to úplně nová střecha vymyšlená. Takže vezmeme si dřevěný schody, uděláme si klasický rám s přesahem, ale teďkon už si vezmeme half bloky. Ještě si dáme jeden pod to, aby to, tady ta část hlavně, aby nebyla úzká, protože on to vypadá potom dost blbě. Half blokama si to vyplníme. Tak. Ještě jednou, akorát teď už na to vezmeme normální blok. A další patro uděláme zase ze schodů. Tak. Jo, takhle. Úplný hořejšek, ten bude ještě takhle, takže budeme muset si dát ještě jednu rovinku, tu si uděláme z dalších normálních bloků a teďkon úplný hořejšek bude jenom half blok, takže si uděláme takhle linku a na ní zase postavíme half bloky. Máme to takovouhle zvláštní tu střechu, ale až to bude celý, tak to bude vypadat fakt dobře. Úplně to samé si uděláme na druhé straně, takže vezmeme normální bloky, pod to dáme, jo, to si můžeme dát takhle, pod to dáme, schody dáme na to, říkám to správně, jo, teďko normální, zase half blok a schody, takže myslím, že si můžeme udělat nejdřív ten dolejšek, jsme to měli takhle rychlejc. Potom half block, zase nezapomeňte tady dát dolů, aby to nebylo úzký. Tak.
a vyplníme normální bloky. Mezery jako tyhle, ty si ještě vyplníme takhle schodma, aby tam nebyly právě že ty uzoulinky mezery. A dozadu vždycky za tyhle ty schody dejte cobblestone, aby vlastně tam neprosvěcoval potřeba. Tady si vybouráme takhle a uprostřed si dejte zase takhle plot. Tu by se měli přední štít. Teď si přesuneme do zadní části a tam to bude, jo, tady dáme si schody, za ně si dáme cobblestone, vybouráme si takhle jednu a úplně zase nahoru jako vepředu si dáme plot jako okýnko. Tak, to bychom měli vnějšek baráku a teď si postavíme úplně jednoduše vnitře. Uprostřed vlastně toho ohradního domu si uděláme cestičku z cobblestone, vezmeme si plot, jo, takhle, plot. Budete mít vlastně dvě ohrádky, takže si tady můžete rozlišit různý zvířata. A vezmeme si tuhle ohradu. Tak, tak. To by byl dům první farmářský hotovej a teď se přesuneme na další. Takže jako další stavbu si postavíme stáje. Stáje bude úplně jednoduchá jenom pro jednoho koně, vynecháme si takhle 4 šikmý kostičky. Od schodu postavíme si takhle kolom 3, vynecháme mezi těma 3 a zase kolom 3. Zadu se spojíme, vezmeme dřevo, postavíme v každém rohu 2 kostičky vysoký. Teď si vezmeme plot, dáme do prostředka a sem. Cobblestonem je obestavíme. A tady tu stranu celou vyplníme. Teď si vezmeme schody. Uděláme si z nich střechu, bude taková novější. Schody totiž obestavíme úplně takhle do kolečka. A teď si vezmeme half bloky. Ty budeme teď vystavovat až úplně do hořejška, než se nám half bloky nahoře spojí. Tak, tak. Plotem si uděláme ohrádku a do ní uděláme takhle branku. Máme úplně jednoduchou takový přístrešek pro koně, hotovej. Že si můžete takhle vyplnit, aby to bylo rovnoměrný. Tak a teď si uděláme příbytek pro slepice. Příbytek pro slepice začneme ze zadu, protože bude úplně stejný jako tahle ta stěna. Napojíme jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Udělám ještě tady na té straně 1, 2, 3, 4, 5. Vynecháme jednu kostičku, tady bude vchod a postavíme 1, 2, 3, 4, 5. Tady tu stranu spojíme, zase v každém rohu vystavíme 2 vysoké takhle dřeva. Tak a tak. A teďkon uděláme tady tu stranu. Vyplníme. Můžeme si tam udělat klidně úplně ten samý ornament, jak tam vzadu, na naší první budově. Uděláme si zase takhle nějaký hezký ornament. Teď si to vyplníme. Tak a ještě sem. Tyhle dvě stěny musí být vyplněny, uvidíte za chvilku proč. Tady si uděláme jednoduchý okýnko, vyplníme cobblestonem a jdeme dovnitř. Tady si uděláme podlahu ze dřeva, vykopeme tady tu hlínu, postavíme si normální cobblestone podlahu, tady se vlastně bude rovno schodit panáček, vezmeme si ploty. Rozdělíme si takhle ohrádky, tady to ještě tu stěnu, vyplňte celou, stačí cobblestone, tam se nikdo nebude dívat. A nebo si můžete udělat takhle stejný, jestli to chcete mít úplně hezký a tam je chceme mít hezký určitě. Vezmeme si takhle ohrádku,
plot vystavíme už úplně nahoru. Dáme si takhle. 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 To budou naše vlastně kotce nebo klece pro slepice. Jak chcete. Uděláme si tak příčku, aby jsme měli hezký vchod. A vrhneme se na střechu. Střecha bude se bude napojovat s tou stájí, co jsme si tady udělali. Takže uděláme takhle. Kolem dokola si to... Sakra. Takže si to kolem dokola vyplníme. A vezmeme si half bloky. A jako na stájích budeme zvyšovat, dokud se nám střecha nespojí. Tady si to také spojíme, aby nám to hezky vázalo. Bude to vypadat, za chvilku budete vidět, jak to bude vypadat úžasně úplně. A vyplníme si takhle tři kostičky hřejšek. Tak, to by byly nahrubo postavený středověká farma, hotová. Ale ještě po střihu vám ukážu, jak by to mohlo vypadat, teda podle mě, jak se mi to líbí. Tak, farmu jsem si vybavil a můžeme začít s přehlídkou domu. V domě máme, jak uvidíte jako první, postel, úplně jednoduchá, vedle ní stolečky z halfbloku, vedle jukebox s knihovnou a kuchyň, jsou normálně postavení dřeva, máme pec, nějakou umývadlo s vodou, kytku, vypadá to celkem hezky podle mě. Můžeme se přesunout teda na další stavbu. Do všech budov jsme si doplnili zvířata, takže máme koně, vodou a senem. Vyplnili jsme si slepice, jenom vám ukážu, jak to vypadá. Tak a sem jsme si doplnili krávy zase s jídlem a prasata. Dolů pod dům máme ten sklad toho sena, jak jsem říkal. A na úvodu videa jsem vám říkal, že jsem udělal nějakou změnu a tím je tady ty schody. Akorát vezmete, rozboříte všechny ten prostředek, že to je takový velký a zabírá vám to zbytečně moc prostoru a vezmete ty schody, co máte nahoře, akorát je dáte obráceně. Podle mě to vypadá o dost líp a budu rád, když se tam změníte a uděláte to takhle. A ještě vám chci naučit, jak udělat tehle, abyste měli ten provázek dolů do té studny, do vody. Úplně jednoduše, vykopete si zem, dáte tam krávu, dáte jí pro vás a připnete ho nahoru na plot. Nevím, jestli to je nutný, ale mám tam half bloky jenom, nejsou tam celý bloky. Kráva se mi o to, když jsem tam měl jenom celý bloky zabíjela. Můžete to vyzkoušet, jestli na to bude fungovat, ale takhle to mám udělaný já. Doufám, že se vám teda video líbilo. Byli bychom rádi, kdybyste nám dali like na Facebook, dali nám i like na video, napište něco do komentářů, jestli máte nápady na další stavby a díky moc. Čau, čau.